Vítám vás u třetí lekce této naší série, kterou jsem nazval Chrámem Božího lidu je totiž Pán Bůh Všemohoucí a Beránek. Pojďme se na začátek této třetí lekce společně modlit. Pane, my ti děkujeme za to, že k nám mluvíš skrze tvoje slovo, že nám zjevuješ tvoje slovo, že otevíráš naše duchovní uši a naše duchovní oči, abychom viděli a slyšeli, co chceš, abychom slyšeli a viděli pro tento čas, v kterém žijeme. Děkujeme ti, mluv k nám skrze tvé slovo, ve jménu Pane Ježíši Krista se modlíme. Amen. Takže jsme mluvili v těch dvou předešlých lekcích. V té první lekci jsme mluvili o tom, že Bůh stvořil člověka, aby s ním měl vztah. Ale člověk se rozhodl svévolně pro svoji vlastní vůli a ten vztah byl zničen. A poté Bůh se znovu snažil ukázat na to, že má tu touhu obnovit ten vztah. A mohli jsme to třeba vidět, když Mojžíš dostal instrukce, aby postavil vlastně stánek setkávání na poušti. A později vlastně izraelský národ přešel od stánku setkávání k stavbě vlastně kamenného chrámu, toho prvního chrámu. A budeme teďka mluvit vlastně o tom prvním chrámu. Také se mu říká Šalamounův chrám. A tento chrám právě postavil král Šalamoun, který byl vlastně syn krále Davida. A tento chrám v hebrejštině se nazývá Beit HaElohim, Beit HaElohim, což znamená něco jako dům boží, anebo také v hebrejštině říkají Beity, jako můj dům, nebo Beiteka, tvůj dům. Takže Beit HaElohim, dům boží, Beity, můj dům, jako Bůh říká můj dům, anebo Beiteka, tvůj dům. Můžete číst o tomto Šalamounově chrámu, prvním chrámu, v první královské od 5. kapitoly až do první královské 9. kapitoly. Můžete vlastně číst o té stavbě a zasvěcení. A pak hodně podobné popisy jsou v druhé knize letopisu od 2. kapitoly do 7. kapitoly. Takže první královská od 5. kapitoly do první královské do 9. kapitoly. A druhá letopisu od 2. kapitoly do 7. kapitoly. Můžete číst o stavbě tohoto chrámu a o zasvěcení tohoto prvního chrámu, vlastně Šalamounova chrámu. Pojďme se podívat do první královské 5. kapitoly, kde budeme číst od verše 16 do verše 19 právě o tom, jak král Šalamoun začal stavbu chrámu. Šalamoun pak Chíramovi poslal zprávu. Jak sám víš, můj otec David nemohl postavit chrám jménu Hospodina svého Boha. Musel bojovat s nepřáteli na všech stranách, dokud mu je Hospodin nepoložil pod nohy. Mně ale Hospodin, můj Bůh, dal odpočinutí ze všech stran. Nezbyl žádný protivník, žádná hrozba. Proto mám teď v úmyslu postavit chrám jménu Hospodina svého Boha, jak to Hospodin pověděl mému otci Davidovi. Tvůj syn, jehož dosadím na svůj trůn po tobě, ten postaví chrám mému jménu. Takže my tady můžeme vidět, že vlastně král Šalomón píše královi Týru Chírámovi a on mu říká, že vlastně jeho otec David nemohl postavit chrám, protože on byl válečník, on byl muž války. A Bůh právě potřeboval člověka, který přinášel mír a pokoj, aby postavil dům pokoje. A je to zajímavé, že vlastně, když se podíváme na tu symboliku zpětně, my vidíme, že vlastně Mojžíš právě vybudoval ten stánek setkávání a ne Josué, který vlastně později byl tím válečníkem. A zde to máme jako kdyby opačně přetočené, kdy vlastně válečník přináší mír a pokoj skrze dobývání, ale potom poté vlastně až ten jeho syn, ten vlastně člověk pokoje míru, král Šalamoun, má dovoleno, aby vlastně postavil boží chrám, boží dům. Že Šalamoun věděl, že byl Bohem povolán ke stavbě chrámu. To bylo vlastně to oprávnění, které Šalamoun věděl, že má dáno přímo od Boha. Tedy říká, tvůj syn, jehož dosadím na tvůj trůn po tobě, ten postaví chrám mému jménu.
Takže Šalamoun věděl, že právě to bude on, kdo přejde z toho uctívání v tom stánku setkávání do stavby chrámu, ve kterém později bude to uctívání pokračovat. Druhá letopisů, druhá kapitola, budeme si číst od verše 3 do verše 5. Zde král Šalamoun trošku ještě v detailu sdílí ty své důvody ke stavbě chrámu. Nuže já stavím chrám jménu Hospodina svého Boha. Chci ho zasvětit k pálení voného kadidla před jeho tváří, k ustavičnému předkládání chlebů a k zápalným obětem ráno i večer. O sobotách a novoluních a při slavnostech Hospodina našeho Boha, jak bylo Izraeli na věky uloženo. Chrám, který chci postavit, má být veliký, neboť náš Bůh je veliký nade všechny bohy. Kdo by však dokázal postavit dům tomu, jehož nemohou obsáhnout nebesa, ba ani nebesa nebes? A kdo jsem já, abych mu směl stavět dům, byť jen pro pálení kadidla před jeho tváří? Takže zde král Šalamoun sdílí velmi jasně ty důvody ke stavbě chrámu. On říká, já stavím chrám jménu Hospodina, svého Boha. Takže ten první důvod byl, aby bylo vyvýšené jméno Boha. A on se na to dívá čistě z praktického hlediska. On říká, chci ho zasvětit k pálení voného kadidla před jeho tváří. Znovu to kadidlo voné, o kterém jsme si řekli, že později v knize Zjevení ta symbolika je rozšířená, kdy vlastně my víme, že to voné kadidlo jsou modlitby svatých. K ustavičnému překládání chlebů. Předkládání chlebů. Znova tam ta připomínka na tělo Pána Ježíše Krista, na Boží slovo. Zápalné oběti ráno i večer. A potom tady říká, že on ví, že Bůh je veliký, že je nade všechny bohy. A on tady říká, já si uvědomuji, že on určitým způsobem přichází na naši úroveň, aby se s námi setkal tam, kde my jsme. On je velký. Nikdo mu nemůže postavit chrám. On tedy říká, nemohou obsáhnout nebesa, ani nebesa nebes, jeho moc, jeho majestát, jeho slávu. Kdo jsem já, abych byl vybraný? Takže on si uvědomoval určitým způsobem svoji nehodnost, ale přesto byl Bohu vděčný za to, že Bůh si ho vybral. Vidíte, Bůh chtěl přebývat mezi svým lidem. Bůh chtěl, aby jeho přítomnost naplnila ten chrám, aby lidé se s ním setkávali. A zároveň Bůh chtěl znovu připomínat na ty budoucí věci toho, až přijde Pán Ježíš a stane se vlastně tou obětí, tou dokonalou, konečnou obětí. Zajímavá další věc, kterou bych chtěl zmínit, je, že vlastně ve Starém zákoně byli vlastně ti, kteří, na kterých spočívalo Boží pomazání, Boží duch, Boží přítomnost, kněží, králové a proroci. A my vidíme, že vlastně Pán Ježíš se s nám stal vlastně tím prorokem, knězem, veleknězem i králem a z nás vlastně udělal v podstatě ty, kteří budou spoluvládnout s ním. A my jsme také v podstatě kněží, pomazaní. A jsme pomazaní k tomu, aby jsme i prorokovali a mluvili věci, jeden nad druhým a nad národy a nad situacemi a nad okolnostmi. Takže ve Starém zákoně pouze proroci, kněží a králové měli to privilegium, že Boží duch pouze spočíval na nich. My máme to privilegium, že Boží duch může spočívat v nás, uvnitř nás. Není to úžasné? Není to úžasné? Díky Pánu za to. To je obrovská milost, to je obrovská čest pro člověka. Pojďme do první královské a budeme číst od kapitoly 8, takže ke první královská 8, verš 10 až 12. A zde dochází poté, co ten chrám byl postaven králem Šalamounem, ke zasvěcení tohoto chrámu Bohu. Takže první královská 8, 10, 12. Když potom kněží vycházeli ze svatyně, naplnil Hospodinův chrám oblak. Znovu přichází oblak, který přišel vlastně na horu Sinaj. To je ten oblak, který vlastně Adam s Evou ztratili, když si uvědomili, že jsou nazí. Tak ten oblak přišel na horu Sinaj, pak přicházel na ten stánek setkávání Mojžíšův a zde znovu přichází
ten oblak, aby naplnil ten Hospodinův chrám. To je vlastně ta boží přítomnost. Verš 11. Kněží se kvůli tomu oblaku nemohli postavit ke službě. Oni nemohli tam přebývat té boží přítomnosti, protože jsme si řekli, že nikdo nemůže přebývat boží přítomnosti, pokud není očištěný, pokud nemá odpuštěný hřích. My nemůžeme vstoupit do boží přítomnosti. Pouze ti, co jsou očištění a obmytí krví beránka, mohou vstoupit do boží přítomnosti a zažít boží přítomnost. Protože Hospodinův chrám naplnila Hospodinova sláva, takže při dokončení toho chrámu a zasvěcení Bohu, Bůh přichází a naplňuje ten chrám svojí přítomností, aby mluvil s člověkem, aby přebýval mezi svým lidem. Ale dovolte mi, abych zdůraznil, že ta vlastně boží přítomnost byla do velké míry omezená, protože ne každý opravdu mohl tu přítomnost zažívat osobně, ale pouze velekněží, kteří vstupovali za oponu do té svatyně svatých. My dneska máme vlastně v dnešní době obrovské privilegium, že každý věřící křesťan může vstoupit do boží přítomnosti, může zažít tu boží slávu. A verš 12, tehdy Šalamón prohlásil, zůstávám v mračnu, pravil Hospodin. Já jsem ti ale postavil chrám, vznešený místo, kde bys bydlel už na věky. Takže úžasná věc se tady stala při zasvěcení chrámu, kdy oblak boží slávy, té boží přítomnosti, naplnil ten chrám, stejně jako předtím ten oblak té boží slávy přikryl tu horu a vlastně přišel na ten stánek setkávání. Druhá letopisů 7, 1 až 3 popisuje tuto událost trošku jinými slovy. Druhá letopisů 7, 1 až 3. Jakmile Šalamón dokončil tuto modlitbu, z nebe se stoupil oheň. Znovu, co se stouplo z nebe? Oheň. Bůh se podepisuje, Bůh říká, ano, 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 toto jsem já. Já přicházím na scénu, abych byl uprostřed svého lidu, abych měl obecenství se svým lidem. A ten oheň, jak se stoupil z nebe, pohltil zápalnou oběť i ostatní oběti. Chrám naplnila sláva Hospodinova. Takže kněží nemohli vstoupit do Hospodinova chrámu, protože Hospodinův chrám naplnila Hospodinova sláva. Všichni synové Izraele viděli, jak sestupuje oheň. Takže ta sláva Boží, ten oblak té Boží slávy, ta Boží přítomnost, byla všem ostatním viditelná jako oheň, který sestoupil na ně. Když spatřili Hospodinovu slávu nad chrámem, poklekli na dlažbu tváří k zemi, klaněli se a dobrořečili Hospodinu. Je tak dobrý, jeho láska trvá na věky. Z nebe sestoupil oheň a všichni Izraelci byli schopni ho vidět, stejně jako to bylo na den letnic, kdy sestoupil oheň na církev a všichni, kteří tam byli v tom místě, viděli ty ohnivé jazyky. Takže stejně jako ti Izraelci pod horou Sinaj viděli oheň, když se stoupil oblak boží slávy, tam se říká, že vlastně to bylo, vypadalo jako stravující oheň. A ti kněží nemohli vstoupit do toho božího chrámu. Exodus 33:20 říká, potom dodal, nebudeš moci spatřit mou tvář, žádný člověk mě nemůže spatřit a zůstat naživo, takže oni nebyli schopni zůstat té boží přítomnosti, té boží slávě. První královská 8, 10 až 12. A zde Bůh promlouvá ke králi Šalamounovi, poté co Šalamoun dokončil a zasvětil ten chrám, poté co zažili tu boží slávu a boží sláva naplnila ten chrám. Tak se podívejme do první královské 8 a budeme číst od verše 1, se omlouvám, já jsem řekl 10 až 12, ale je to první královská 1 a je to až do verše 8. Takže já si tady jenom, takže je to první královská 1 a je to do verše 8. Takže první královská 8, 1, 8. Tak Šalamón dokončil stavbu Hospodinova chrámu i královského paláce a uskutečnil všechno, co si přál. Šalamounovi se tehdy znovu ukázal Hospodin, tak jako se mu předtím ukázal v Gibeonu. Hospodin mu řekl, vyslyšel jsem tvou modlitbu a tvou prosbu, kterou jsi mi předložil.
Posvětil jsem tento chrám, který si vystavěl, aby tam na věky zůstávalo mé jméno. Mé oči i mé srdce tam zůstanou navždy. Budeš-li žít přede mnou s ryzím srdcem a poctivě, tak jako tvůj otec David, a budeš-li konat vše, co jsem ti přikázal, a dodržovat má ustanovení i má pravidla, potvrdím trůn tvého království nad Izraelem na věky, jak jsem slíbil tvému otci Davidovi, na izraelském trůnu nikde nebude chybět tvůj potomek. Pokud se však ode mě ty a tvoji synové odvrátíte, tady přichází slovo varování od Boha, a nebudete dodržovat má přikázání a ustanovení, nebudete se jinými slovy řídit mým slovem, jež jsem vám svěřil, ale půjdete sloužit cizím bohům a budete se jim klanět, pak vyhladím Izrael ze země, kterou jsem jim dal, a z chrámu, který jsem posvětil pro své jméno, vyženu Izrael ze své přítomnosti, takže bude mezi národy. Všimněte si, vyženu Izrael ze své přítomnosti. To zní velmi podobně, jako když Adam s Evou byli vyhnáni z ráje, z boží přítomnosti. Takže bude mezi národy za pořekadlo a posměšek. A tento chrám, kdysi tak vznešený, každý, kdo půjde kolem, strne a zašeptá, proč to Hospodin této země a tomuto chrámu provedl. Takže tady je to slovo varování v první královské 8, od verše 1 do verše 8. Že Bůh touží po tom vztahu společenství s člověkem. Bůh nechce, aby člověk zničil to společenství hříchem, modloslužbou, odvrácením se od jeho slova. Bůh touží požehnat člověka, každého, kdo ho uctívá a klaní se mu. Ale zároveň zde králi Šalamounovi vyslovuje varování, pokud se ode mě odvrátíte svým srdcem, opustím tento chrám, má přítomnost, odejde z tohoto chrámu, opustím tento chrám svojí přítomností a nechám tento chrám zničit a spustnout. My víme, co se stalo později, že Izraelci se zpronevěřili božím zákonům a začali uctívat jiné bohy a klanět se jim. Takže začali v podstatě dělat to, co bylo zlé v božích očích. Oni v podstatě nejednali podle toho varování, které bylo dáno králi Šalamounovi. A protože se odvrátili od božích cest, začaly přicházet různé kalamity na Izrael. A chrám byl pod útokem. Poprvé byl chrám vypleněn faraonem Šošengem I. z Egypta. Judský král Joáš se pak v roce 835 před Kristem snažil chrám opravit. Ale již v roce 700 před Kristem chrám znovu vyplenil asyrský král Senacherib. Boží přítomnost chrám a národ opustila, protože chrám prostě Izraelci přestali uctívat Boha, začali uctívat jiný bohy a chrám ztratil význam pro ně a Bůh opustil vlastně svoji přítomností chrám a opustil Izrael. A to nakonec vyústilo ke zničení Šalamounova chrámu, toho prvního chrámu, který byl zničen v roce 587 před Kristem, před naším letopočtem, králem Nebuchadnezarem. A tento král babylonský odnesl všechny chrámové poklady do Babylona. Takže vlastně první chrám je zničen. Šalamounův chrám je zničen v roce 587 před Kristem, králem Nebukadnesarem, babylonským králem. Je zničen poté, co Izraelci, izraelští králové, izraelští hodnostáři se vysmáli tomu slovu, které přišlo skrze proroka Jeremiáše. A tak chrám je opuštěn, boží přítomnost opouští. Boží lid. Je to něco, co Bůh podle mě nerad dělá, že opouští boží lid a vyhání boží lid ze své přítomnosti. Ale pokud boží lid odejde a vědomně se zřekne božího slova a začne hřešit, tak stejně jako Adam a Eva byli vyhnáni z ráje, lidé ztratí tu možnost přebývat v boží přítomnosti. A pokud boží přítomnost nebyla v tom chrámu, tak ten chrám v podstatě ztratil svůj význam. Protože ten nejhlavnější význam byl, aby Bůh v něm přebýval, aby byl uprostřed svého lidu a zároveň, aby vlastně ta služba v tom chrámu ukazovala na tu budoucí oběť Pána Ježíše Krista. Poté dochází k vybudování nového druhého chrámu, který je vybudovaný na základech Šalamounova prvního chrámu.
A stavba začíná v roce 538 před Kristem, 49 let po zničení prvního chrámu. A pak pokračuje v roce 520 před Kristem. Můžete číst o stavbě tohoto druhého chrámu v Ezdrášovi od Ezdráše první kapitoly až do Levitikuse 9. kapitoly. A zde znovu čteme o tom, jak vlastně přijali tu vizi, přijali to pověření, potom jsou tam ty pokyny ke stavbě, popis stavby, řád služby. Pojďme spolu teďka do Ezdráše první kapitoly a budeme si číst od verše 1 do verše 7. Zde vlastně Kýrus, perský král, vydává edikt. Prvního roku perského krále Kýra se naplnilo Hospodinovo slovo, řečeného ústy Jeremiáše, proroka Jeremiáše. Hospodin podnítil ducha perského krále Kýra, aby po celé své říši dal rozhlásit slovem i písmem. Tak praví Kýros, král perský, Hospodin, Bůh nebes, jenž mi dal všechna království země, mi uložil, abych mu vystavil dům v judském Jeruzalémě. Kdokoliv mezi vámi patří k jeho lidu, Bůh buď s ním. Smíte odejít do Jeruzaléma a v Judsku a stavět tam dům Hospodinu, Bohu Izraele, Bohu, který je v Jeruzalémě. Kdokoliv z jeho vyhnanců bude potřebovat pomoc k návratu, nechtějí obyvatelé v místě jeho bydliště podpoří stříbrem i zlatem, zbožím a dobytkem spolu s dobrovolnou obětí pro dům Boha, který je v Jeruzalémě. Představitelé otcovských rodů Judy a Benjamína, stejně jako kněží a levité, i všichni, jejichž ducha Hospodin probudil, se tedy vydali stavět Hospodinův chrám v Jeruzalémě. Všichni z jejich okolí je vybavili stříbrnými a zlatými předměty, zbožím a dobytkem i drahocennostmi a k tomu přidali své dobrovolné oběti. Sám král Kýros vydal předměty z Hospodinova domu, které Nebukadnezar přinesl z Jeruzaléma a které uložil v chrámu svého Boha. Takže zde dochází k naplnění prorockého slova proroka Jeremiáše. Bůh ovlivňuje rozhodnutí perského krále Kýra, aby nechal obnovit boží chrám v Jeruzalémě. Je to Bůh sám. Vidíte, Bůh má tu touhu neustálého obecenství s člověkem. On se neustále připomíná k člověku. Bůh ovlivnil zároveň a probudil, boží duch probudil ducha mnohých Izraelců, kteří se vydali znovu postavit boží chrám. Že oni zažili tu touhu obnovenou, ta touha v nich po obnovení chrámu byla vlastně probuzená duchem božím. Duch boží přišel nejenom na krále Kýra, perského krále, ale na i Izraelce, na ty, které Bůh si připravil a probudil v nich tu touhu znovu vybudovat ten chrám. Bůh probudil tu touhu, protože Bůh touží zjevovat svému lidu svoji přítomnost. Celou Biblií se žene line, ta pomyslná linie toho, kdy my vidíme, že Bůh touží po vztahu se svým lidem. Ezdráž 2:68. Když dorazili k Hospodinovu domu v Jeruzalémě, někteří představitelé otcovských rodů věnovali dobrovolné dary pro obnovu Božího chrámu na jeho původním místě. Takže oni vybrali dobrovolné dary, aby ten chrám mohl být obnoven. Na tom původním místě, kde stál ten první Šalamounův chrám. Ezdráž 3, 1 až 5. Obnovení oltáře. S příchodem 7. měsíce už byli synové Izraele usazeni ve městech. Jako jeden muž, takže oni se vrátili. Jako jeden muž se ale shromáždili k Jeruzalému, neboť Jošua, syn Josadakův, se svými bratry kněžími a Zerubábel, syn Šelateliův, se svými bratry začali stavět oltář Bohu Izraele, aby na ně mohli přinášet zápalné oběti, jak je psáno v zákoně Božího služebníka Mojžíše. O těch zápalných obětech už jsme si řekli, že nám ukazují na oběť Pána Ježíše Krista. Obnovili oltář na původních základech. Přestože měli obavy z okolních národů, přinesli na něm zápalné oběti Hospodinu, a sice ranní i večerní zápalné oběti. Slavili také svátek stánku, jak je psáno. Den co den přinášeli předepsané zápalné oběti a také stálou zápalnou oběť při novoluních a při všech Hospodinových slavnostech za každého, kdo dobrovolně přinášel oběť Hospodinu. Všechny oběti
ukazovali směrem na tu jednu budoucí dokonalou oběť Pána Ježíše Krista, která nás měla znovu obnovit do našeho vztahu s Bohem. Ezdráž 3, 6 až 13. Zápalné oběti Hospodinu začaly přinášet od prvního dne 7. měsíce, ačkoliv Hospodinův chrám ještě neměl ani základy. Podle povolení od krále Kýra pak dali peníze kameníkům a tesařům a za jídlo pití olej najeli sidonské a týrské, aby po moři přivezli cedrové dřevo z Libanonu do Jafy. 2. měsíce 2. roku po svém příchodu k božímu domu do Jeruzaléma zahájili Zerubábel, syn Šealtieliův a Jošua, syn Josadakův, stavbu. Zbytek lidu, kněží, levité i všichni, kdo se vrátili ze zajetí do Jeruzaléma, se k ním připojil. A dohledem nad stavbou Hospodinova domu chrámu pověřili levity starší 20 let. Řízení prací na božím domě se ujal Jošua se svými syny a bratry, Kadmiel se svými syny, potomky, Hodviášovými a potomci Chenadadovi se svými syny a bratry, sami levité. Když stavitelé pokládali základy Hospodinova chrámu, takže tady už pokládají základ tomu budoucímu druhému chrámu, kněží oblečení do slavnostních rouch stáli na svých místech s trubkami. Stejně jako levité, synové Asafovi zčineli, aby chválili Hospodina podle pokynu izraelského krále Davida. Opěvovali Hospodina a vzdávali mu chválu a díky. Je tak dobrý, jeho láska k Izraeli trvá na věky. Bůh je dobrý, jeho láska k božímu lidu trvá na věky. Láska, která je právě ukázaná skrze tu touhu mít obecenství s božím lidem, s jeho lidem. Když byl položen základ Hospodinova chrámu, všechen lid hlasitě provolával chválu Hospodinu. Mnozí ze starších knězí, levitů a rodových vůdců, kteří ještě pamatovali původní chrám, hlasitě plakali, když na vlastní oči viděli položení základu tohoto chrámu. Mnozí jiní ale křičeli radostí, takže zvuk pláče zanikal v radostném křiku. Lid volal hlasitě, až se to rozléhalo široko daleko. Takhle by měla vypadat každá místní církev. Lidé by měli křičet radostí. Měl by tam být zvuk pláče v radostném křiku, který zaniká. Zvuk pláče zanikne, protože se všichni radují a všichni volají hlasitě a volají tak hlasitě, až se to rozléhalo široko daleko. Obrovská radost, protože boží chrám je znovu ustanovený. Základ božího chrámu je znovu ustanovený. Bůh znovu bude přebývat mezi svým lidem. Ezdráž 4, 1 až 5. Oni pak měli protivenství. Když nepřátelé Judy a Benjamina uslyšeli, že navrátilci staví chrám Hospodinu, Bohu Izraele, přišli za Zerubábelem a za představiteli otcovských rodů s návrhem: budeme stavět s vámi, ctíme vašeho Boha stejně jako vy. Obětujeme mu od té doby, co nás sem přesídl asyrský král Esarhadon. Zerubabel, Jošua a ostatní představitelé izraelských otcovských rodů jim ale odpověděli: nemůžete s námi stavět chrám našemu Bohu. Všimněte si, on tam říká našemu Bohu. Náš Bůh, si nemyslím, že je váš Bůh. Vy sice říkáte, že uctíváte stejného Boha, ale nejsem si o tom moc jistý. Budeme stavět Hospodinu Bohu Izraele, zdůrazňuje. Sami, jak nám přikázal perský král Kýros. Místní se pak snažili Židy od stavby zastrašit a odradit. Po celou dobu vlády perského krále Kýra až do vlády perského krále Daria podpláceli rádce, aby zmařil jejich úmysl. Takže co my tady vidíme, že nepřátelé božího díla samozřejmě nikdy nespí. Zde jsou vidět fáze útoku proti božímu lidu. Nejdřív se snaží jim říct, my vám budeme pomáhat. Dochází k té infiltraci, a tomu říkám takzvaná pátá kolona, takový ti falešní učitelé uvnitř božího lidu. A když boží lid má to rozlišení a umí rozsoudit, kdo jsou opravdu, a nepouští si je k tělu, tak dochází k té druhé fázi, zastrašování a odrazování. A když ani to nepomáhá, jak se snaží podplácet ty hodnostáře perského krále, aby se postavili proti ním. Je důležité, aby vůdcové božího lidu měli toho ducha rozlišení, aby měli rozsuzovat. A zde my vidíme, že Zerubábel a Jošua byli moudří vůdcové, oni měli toho ducha rozlišení, oni měli to rozsouzení.
My nemáme soudit, ale máme rozsuzovat. Máme rozsuzovat, kdo pod jakým duchem operuje. Kdo čemu věří, kdo co káže. To je velká zodpovědnost. Ezra 4:24. Práce na božím chrámu v Jeruzalémě se tehdy zastavila, protože měli opozici až do druhého roku vlády perského krále Dareja. Ezdráž 5:1-2. Stavba chrámu pokračuje. Ageus prorok a Zachariáš, syn Idův, tehdy prorokovali židům v Judsku, v Jeruzalémě, ve jménu svrchovaného boha Izraele, Zerubábel, syn Šeltiliův, Jošua, syn Sisadakův, pak opět začali stavět boží chrám v Jeruzalémě. A boží proroci byli s nimi a povzbuzovali je. Takže vidíte, že ta stavba božího chrámu má opozici, stejně tak, jako když my pracujeme na božím díle dnes, budeme mít vždycky tu opozici a my potřebujeme pokračovat v díle, nevzdávat se, protože Bůh je s námi a když Bůh je s námi, kdo může být proti nám? Bůh je uprostřed božího lidu. Bůh nám pomůže dojít až do konce, dokončit to dílo, do kterého Bůh nás povolal. Ezra 6:12-22. Dokončení chrámu. Chrám je dokončen. Bůh, jehož jméno přebývá v Jeruzalémě, nechť poníží každého krále i lid, který by vztáhl ruku, aby porušil či poškodil tamnější dům boží. Já, Dareios, to je ten perský král, vydávám toto nařízení. Budiš provedeno bezodkladně. Hejtman zaufratského kraje Tatenaj, Štar Boznaj i ostatní úředníci se tedy bezokladně zařídili podle dopisu krále Dareja. Židovští stařešinové stavěli a dílo rostlo, jak prorokoval prorok Ageus a Zachariáš, syn Idův. Na pokyn Boha Izraele, kdo dává znovu ten pokyn? Předtím Bůh dal pokyn Kirovi, teď Bůh dává pokyn Darejovi a pak ještě Artaxeroxovi. Izrael nakonec stavbu dokončil. Verš 15. Chrám byl dokončen 3. dne měsíce Adaru v 6. roce vlády krále Dareja. Takže chrám, druhý chrám je dokončen. Synové Izraele, kněží, levité i ostatní navrátilci pak boží chrám šťastně zasvětili. Tam byla obrovská radost, obrovské veselí. K zasvěcení božího domu bylo obětováno mnoho zvířat, můžeme číst, jako oběť za hřích celého Izraele. Oni obětovali kozly, 12 kozlů podle počtu izraelských kmenů. K boží službě v Jeruzalémě postavili kněze podle jejich tříd, levity podle jejich oddílu, jak je psáno v knize Mojžíšově. 14. dne 1. měsíce slavili navrátilci hod beránka. Takže slavili hod beránka. Znovu připomínka toho, co se stane v budoucnu, že přijde ten beránek boží, Pán Ježíš Kristus, aby nás vzal tou novou živou cestou do toho božího chrámu. Kněží se proto očišťovali a stejně tak levité, když byli všichni do jedno čistí, porazili beránka všem navrátilcům, svým bratřím, kněžím i sobě. Beránka jedli synové Izraele na vrácení ze zajetí a s nimi každý, kdo se oddělil od nečistoty okolních národů, aby hledal Hospodina Boha Izraele. Po 7 dní šťastně slavili svátek nekvašených chlebů, nebo tě Hospodin obšťastnil, když jim naklonil srdce asyrského krále, aby je podpořil v práci na božím chrámu, na domě Boha Izraele. Takže ten chrám je dokončen a oni se radují, protože mohou prohlásit, Bůh bude znovu přebývat uprostřed svého lidu. A to je to nejdůležitější, aby Bůh přebýval ve svém lidu. O tom je celé stvoření od začátku až do konce. O tom, že Bůh chce být Bohem svého lidu, že Bůh chce přebývat uprostřed svého lidu. Dovolte, abych řekl nějaké praktické informace. V tom druhém chrámu již chyběla archa úmluvy. Ve svatyni tak zůstal jen kámen, na kterém schrána stála. Nádoba s manou, která byla uchována z putování Izraele do Kanánu a Aaronova hůl. Z prvního chrámu tak zůstala zachována jen menora, ten 7-ramený svícen. Chrám, který byl zbudován navrátilci z Babylona, byl jednoduchý a prostý. A tak Herodes Veliký v roce 74 před naším letopočtem nebo před Kristem začíná budovat
nebo spíš zvětšovat a zvelebovat a upravovat tento chrám a staví ho až do roku 4 našeho letopočtu. Takže ho nechává přestavovat a v podstatě ho proměnil král Herod Veliký v honosnou stavbu. Čím si do jisté míry získal přízeň židovského lidu. Herodův chrám byl zbudován ze zelenkavého a bílého mramoru. Vylepšování a rozšiřování chrámu pokračovalo i po Herodově smrti, téměř až do zániku chrámu. Druhý chrám stál do 10. srpna 70, kdy byl vypálen římským vojskem vedeným Titem. Chrám pak již nikdy nebyl obnoven. Takže my vidíme, že vlastně tady byla vždycky ta snaha, aby Bůh mohl přebývat uprostřed svého lidu. Ale lidé ne vždycky dokázali rozpoznat ty opravdové boží záměry a lidé mají velkou slabost v sobě si z liturgie udělat náboženství, kdy si myslí, že jsou lepší než ti ostatní, protože dodržují určité zákony. Ve skutečnosti jsme si řekli, že zákon nám byl daný, aby nám ukázal, že jsme hříšní, že potřebujeme spasitele, zachránce, toho beránka, tu smírčí oběť. A je úžasné, že my následujeme Boha, který nám ukázal v celé Bibli, od začátku až do konce nám ukazuje, jak moc miluje svůj lid, jak moc miluje přebývat uprostřed svého lidu. Bůh je nádherný Bůh. A my máme obrovské privilegium v tom, koho následujeme. Pojďme se modlit na konci této lekce. Pane, my ti děkujeme za to, že ty jsi Bůh, který se nám zjevuje svojí láskou, že ty chceš přebývat uprostřed svého lidu. Děkujeme ti za tu smírčí oběť, Pane Ježíše, na kříži. A chválíme svaté jméno Boha Izraele. Chválíme tě, Pane Ježíši. Vyvyšujeme tě a uctíváme. Děkujeme ti za to privilegium, že se můžeme nazývat tvým lidem a že ty přebýváš ve svém lidu. Modlíme se ve jménu Pane Ježíše Krista. Amen.